Ište to, jak jim to šmakuje, jo. Jak paště, jo. Dávají si seno, dávají si siláž. To siláž, to je seno, který delší dobu leželo. Trošku jako by zakysalo. Aha, je to chutná. Ptáčkové už zpívají. Na jaro. Kozičky půjdou ven zase na louky. A teď ještě musí se spokojit se senem z loňského roku.